Ahoj, já jsem Bartex. Po nějaký delší době tu máme další Kickstarter unboxing. Tentokrát to není úplně velká krabice. Na rozdíl od té Eutie, která je tady hnedka vedle, ale na to unboxing zatím úplně neplánuju, asi nejspíš natáčet nebudu, ale přišel mi ještě jeden Kickstarter potom. A pokud mě sledujete delší dobu, tak víte, že já rád podporuju ty české hry, takže tady máme další českou hru, nebo respektive unboxing českého Kickstarteru. Akorát to teda teďko není úplně jako hra, ale spíš rozšíření. Tady v té krabici, která je od České pošty, to znamená hra putuje z Čech, tak je rozšíření pro docela jako všemi jako opěvovaný v poslední době Project L. A je to rozšíření Finest, který úplně nevím přesně jako co všechno jako obsahuje, nicméně v tom rozšíření, kromě toho, že tam je rozšíření, tak je tam i ten Legendary Box, nebo Deluxe Box, nebo jak se to jmenuje, což by měla být krabice s insertama, která pojme tenhle ten Project L, pojme tohleto rozšíření Ghost Pieces, který bylo součástí prvního Kickstarteru, a pojme i to Finest rozšíření, takže se na to mrkneme a uvidíme, jak to bude vypadat. Já to tady nebudu úplně jako dávat dohromady, ale jenom se aspoň podívám, jak to vypadá. Pak možná natočím nějaký video ještě o Projectu L dohromady, jak to bude vypadat i s těma rozšířeníma. Tohle rozšíření nejde koupit v češtině a myslím si, že zatím asi nepůjde. Nevím úplně přesně, jak to bude s tím, protože hra se dá. Česká verze koupit v retailu je trochu jiná než tahle moje Kickstarterová, ale nevím, jak to bude potom jako i s tímhle těma rozšířeními, jestli budou taky. Tak, když to uděláme, tak tady jsou nějaký menší krabičky, jak na to se můžeme podívat. Je tady Finest Ambassador Pack. Ten dostanete, pokud jste už předtím podpořili tu hru na Kickstartu, tu původní, a nebo nějakou jinou hru board kubátoru, například třeba Space Race. Tadle ten Finest Ambassador Pack je tady dvakrát, což úplně nevím přesně, co znamená teda. Uvidíme, že rozbalíme, nebo jestli mám nárok na dva, protože jsem podpořil jak Space Race, tak původní Project L, nicméně v původním Ambassador Packu, který byl původního Projectu L, byl součástí kovová mince, jakože ten prvního hráče, nevím, co bude tady, ale jako nevím, jestli to je chyba nebo ne, ale prostě mám ty Ambassador Packy dva. Nevím úplně přesně, jak se to stalo, možná, že mi zase napíše do komentáře nebo soukromou zprávu někdo z board kubátoru jako minule. Když jsem se zase naopak minule podivoval na tom, že nemám Ambassador Pack, ale já jsem bohužel jako neměl v tu dobu ještě backnutej ten Space Race nebo tak nějak a neměl jsem na to nárok, pak jsem se to vychytával dodatečně nebo respektive z boardkubátoru mi to poslali. Tak co tady je, tak je tady pohlednice na hru Kingdom Come The Board Game, která se chystá, jak jistě víte. Docela pěkná malovaná pohlednice, můžete někomu poslat. Nevím přesně, jako, kde se tyhle ty pohlednice sehnat, jestli jsou součástí jenom tohohle Kickstarteru. Každopádně vypadají moc pěkně. Tak, pak v krabici máme samostatný to Finest Expansion, rozšíření Finest. Takže na to se určitě za chvíli podíváme, až to všechno vybalíme. Tak, a tohleto největší krabice, tahle ta největší krabice, tak je právě Masterbox. Napsaný tady z boku. Ten by měl pojmout úplně všechny ten obsah z Projectu L. Zase je to úplně minimalistický, superový design. Dáme na stranu, protože v krabici je ještě dole sešítek, kde jsou pravidla. Pravděpodobně zase nebudou česky, protože oni nebyli ani v původním Kickstarteru česky. Pokud chcete český pravidla k Projectu L, tak je můžete, myslím, stáhnout na webu boardkubátoru a zároveň jsou součástí té české verze, kterou vydává tady Blackfire. Jo, a tady jsou nový playermaty, to jsou takový ty destičky, vedle kterých si dáváte ty svoje políčka nebo tyhle ty svoje jako kostičky a tak dále, to je tady nový, protože ono to tady zařazuje i ty informace z toho nového rozšíření. A pak jsou tady pravidla, no ty se koukneme hnedka zápěť. Tak, pak je tady nějaký karton, už jenom krabice je prázdná, to znamená, já ji dám na stranu a koukneme se na obsah jednotlivých komponentů. Tak, v první řadě se klidně můžeme mrknout na ty pravidla.
se na to vymluvím, už ono je to nějaký pevný. To bude Made in Czech Republic asi. Nevím, kde se to vyrábí. Jestli to Borkubár to vyráběl v Číně, nebo jestli je to vyrobený tady v Čechách, v té továrně CGE, nebo v nějaký jiný, netuším. Tak, tady je takový krásně matnej papír. Ono samozřejmě hry od Borkubátoru se vyznačují tím, že mají parádní zpracování. U Space Race to bylo jako superový, totálně to zpracování. Takže tady je popisek nějakých tajlů z Finesse. Já to studovat úplně nebudu. Nevím, jak ty pravidla přesně jako fungují, takže se tady tím nebudeme zaobírat. Já se to nastuduju potom, pak se na to koukneme v nějakým případně v nějakým jiným videu. Tak, je tady nová kniha pravidel, kterou nahradíte tu původní očividně, protože ona obsahuje vlastně nějakou novou variantu. Tohle Line Clear variant nebylo podle mě v původních pravidlech. Jsou tady pravidla pro Ghost Pieces, jsou tady pravidla a právě pravidla pro to Finesse Expansion. A ještě pro ten Finesse Ambassador pak, takže to uvidíme, co tam přesně v tom je. Tady je samozřejmě zase seznam všech backerů. Tohle to bylo i ve Space Race z boku na té krabici. Bylo to i v původním Projectu L. Pokud jste podpořili, tak se určitě najdete. Já se úplně hledat nebudu. Pak je tady ještě pravidla solový varianty. Tady jsou nové destičky hráčů, jak jsem říkal, jsou změněný, protože jsou na nich informace přímo pro to nové rozšíření. Jsou to klasické ty kartonové destičky, které vy si dáte před sebe. Tady na dně si dáváte ty dílky těch puzzlů, protože můžete mít vlastně nějaký určitý maximum, tak si je sem dáváte, jsou tady na políčka. Sem si dáváte tu vaší zásobu těch políček, sem si skládáte ty destičky a spočítáte sem vítězný body a tady vám to vlastně ukazuje, kolik vlastně jakýho levelu jsou který ty kostičky, protože vy je vlastně můžete měnit za sebe. A je tady seznam akcí. A právě si myslím, že jsou některé ty akce, já si to už teda moc nepamatuju, protože jsem Projectile hodně dlouho nehrál, ale jestli ta insert akce, která je úplně na konci, neplatí pro to rozšíření, možná jo. Úplně nevím, je tady celkem 6 destiček. Tak. Pojďme mrknout na ten Ambassador pack. Co v něm je teda? Jak říkám, pořád nevím úplně přesně, proč mám dva. A vůbec netuším, co je jeho součástí. Jak jsem říkal, minule tam byla nějaká kovová mince a ještě něco, nevím úplně přesně co. Tentokrát koukám, že jsou tam nějaký speciální dílečky. Wow, to vůbec nevím, co, k čemu to je. Nebo na nějaký speciální herní režim. Protože samozřejmě, jak jsme viděli, jak v pravidlech byly speciální pravidla pro ten Ambassador pack. Tak máme tady takovýhle destičky. Zezadu jsou takovýhle krásně barevný. Označený B, C. Označený písmenkama A, B a C. Nevím úplně přesně, jako co to znamená. A jsou na nich nějaký jednotlivý ikonografie. A řekl bych, že to jsou nějaký questy. Jsem přesvědčený o tom, že to jsou to questy. To znamená prostě... Nebo že by to byly nějaký schopnosti? Myslím si spíš, že jsou to questy. Že prostě, když mám tenhle dílek, tak mám jeden bod. Když nemám ani tenhle, tak mám 3 body. Možná, ale nevím. Jak říkám, úplně to přesně neznám, nemám to nastudovaný vůbec. Podpořil jsem to proto, že se mi Project L líbí a chtěl jsem to mít. Tenhle ten druhý Ambassador pack bude to samý. Opravdu, jak říkám, netuším, jestli to, že mám dva, tak je chyba balení nebo ne, ale je to opravdu to samý, je úplně stejný. To znamená, jestli na to kouká někdo z Borkubátoru, tak mi napište, prosím, proč mám dva. Tak, teď se podíváme na samotné rozšíření. Krabička je docela těžká. Tohle mi připomíná, když rozbaluju nový iPhone, ne? Že ta krabička je taková kvalitní hodně. Tak,
Těžká je, očividně z tohoto důvodu, je úplně plná kovových mincí, které jsou teda jako suprácký. Credit. Ty vypadají skvěle. A než mi přijdou rupie do Pax Pamiru, tak s nimi snad budu hrát Pax Pamir. Ty vypadají fakt parádně, ty jsou a jsou hodně těžký. A jsou takový jako, jak kdyby se dali hodit do toho arkádového automatu, úplně to by mě evokuje. Ty jsou parádní, váho. Jo, aha, ono jsou to, tak ono jsou to všechno tyhle ty dílky, tak to jsem se možná měl nastudovat opravdu to, jak to funguje, protože očividně jako součástí celého rozšíření, jsou tyhle ty dílky stejné, jako jsou tam v tom Ambassador Packu. Zase rozdělení na ABC zezadu barvičkama a zepředu jsou na nich nějaký prostě různý symboliky a dole k tomu nějaký čísla. Jsou očividně dvoubarevný, jedny jsou růžový a jedny takový modrý nebo tyrkysový, nebo jak to nazvat. Já se koupím asi, co to znamená. Tak, pardon, takže jsem se to přečet. Nechal jsem se přečet pravidla. A můžeme si jako zběžně ukázat, jak se to je, v čem tohle rozšíření je. Tyhle ty políčka, ty finesy, tak jsou vyložený, náhodně zamíchaný a jsou vyložený vedle té nabídky nebo pod tou nabídkou těch puzzlů, které jsou v základní hře. A vy vlastně, tohle to jsou určitý úkoly. Vždycky, když prostě jako splníte nějaký ten požadavek, jako třeba tady to je mít ty žetonky, ty Cčka jsou různý, ale třeba tady to jsou, že musíte položit nějak ty žetonky, jo? Třeba tady to znamená, že jakoukoliv z těchhletích žetonků nebo jako těchhletích tvarů položíte na tu, na ten svůj váš puzzle díle, který zrovna děláte, tak získáváte právě tyhle ty mince, ty kredity, když je ten úkol aktivní, vždycky je jich vyložených několik a v každém kole je vždycky aktivní jenom jeden ten úkol, ten, co je jakoby nejvíc vlevo. A vždycky, když vlastně splníte tohleto, jako to, co je zrovna aktuální finesa v tom jednotlivém kole, tak získáte jeden tenhle ten kredit. A nebo víc, podle toho, když je to tady napsaný, jo, tady jsou většině jeden, myslím, že jenom v tom Ambassador Packu jsou tři. Ty kredity akumulujete a na konci kola si je vždycky přidáte do svojí zásoby, tam, kam si dáváte ty vaše dílky, to znamená sem. A pak vlastně můžete kdykoliv provést tu akci insert, která vám umožňuje vzít tyhle ty dva kredity, vždycky dva musíte zaplatit, vrátíte je do banku a můžete udělat jednu akci navíc. Takže je to takový, jako že sbíráte dodatečný jako měnu dodatečnou, za kterou si můžete kupovat dodateční akce. Takže o tomhle tom je to rozšíření, vždycky je to vytažený, není to tolik složitější očividně, nejzákladní hra, prostě to jenom obzvláštňuje, trošku vám to přidává nějaký nový možnosti taktizování v případě, že vám to bude chodit, ale je to celkem o náhodě, protože je aktivní vždycky jenom ta jedna finesa. A pokud vám nepůjde jako zrovna na ruku, a tak se budete muset asi rozmýšlet, jestli vůbec ji použít nebo ne. Tak, pojďme se podívat na ten Masterbox. To je něco, co mě jako zajímá hodně, protože na ten jsem se docela těšil a vím, co jsem sledoval po očku jako výrobu této hry, tak vím, že z těch Kickstarter updateů, tak vím, že s tímhletím byly nějaký problémy to vyrobit. Nakonec se to teda podařilo. Masterbox je na světě. Tak, tohle to vyhodíme. Pravděpodobně to asi není k ničemu. Je to studí a pěkná mistička. Tak, a tady v tom vidíte, že jsou takovýhle inserty do těch, co dají dát jednotlivý dílky. Pravděpodobně. Vypadá to, že tam je místo na všechny ty jednotlivé dílky, jak z Ghost Pieces rozšíření, tak z základní hry, to znamená, to dáte sem. Tady v tomhle růžovým to vypadá, že je místo právě na ty finesy a tady je místo na ty mince. A tady úplně v tom spodním plastovém insertu je místo na ty destičky těch puzzlů. Tady jsou potom ještě nějaký oddělovače, ale úplně přesně nevím, jako na co ty oddělovače sloužej. Určitě se dají dát sem, je to úplně jasný, jo. A vychází to tak, že se dají dát do všech těch, asi teoreticky jasně.
Znamená, že se to za to dá brát. Možná je to jenom proto, aby se to dalo celý zvednout najednou. Protože teoreticky, když to dám takhle, wow, ale tady to nevychází přes sebe. Teoreticky, když to dám takhle, tak potom tam šáhnu a zvednu všechny ty dílky najednou. Zkusím rozbalit narychlo původní hru. Vemu ty dílky. Nevím, jestli by to člověk jako chtěl úplně nějak jako, nebo potřeboval nějak třídit. Jestli to, jako, můžete si to asi rozstřídit. Ale myslím si, že to je opravdu asi pravděpodobně kvůli tomu. Oddělovače jsou pravděpodobně fakt kvůli tomu, aby se... Jo, tohle to jsou ty nějaký ty ambassador masterpiece. Aby se to dalo asi najednou vytáhnout, si myslím. Jo, takže já tam vlastně šáhnu a za to, ono to asi bude na kameře blbě vidět, ale prostě tam šáhnu a za tu růžovou tu to zvednu a vytáhnu to celý. Myslím si, že to je jako účel tady toho. Tak, takže to se tam vejde, tohle to se tam vejde celkem v pohodě. Já to možná střihnu a ukážu vám, jak to vypadá celý. To tam nandám a uvidím, jak to bude fungovat. Tak, trochu bordel tu mám, ale vypadá to, že je to všechno. V tom spodním traji jsou úplně všechny dílky. Včetně z těch Ghost Pieces Expansion, to znamená, ty jsou nahoře, je to pěkně plný. Tenhle ten další traj, ten růžovej, obsahuje ty všechny ty finesy, mince, ty původní kameny z původní hry a tu ambasador minci z původní hry. Pak jsou tady dva tyhle modrý tré, který obsahují rozstříděný v každý přihrádce jednotlivý dílky, ty klasický z základní hry, včetně těch z Ghost Expansion. A tyhle ty tré jsou tady celkem dva. Jsou úplně stejný. Já jsem to nerozděloval úplně jako přesně. Jedné jako jedný, nevím, kolik jich tam má být kde, ale rozdělil jsem to tak nějak půl na půl, aby se to vešlo. Tak, k tomu potřebujeme ty herní desky. Ty, ideálně použijem úplně z toho nejnovější verze, to znamená z Finest. A to samý pravidla a tenhle ten Tile Overview, to je lama karta a pravidla použijeme z původní verze. Teda pardon, z té nejnovější verze. Se projdu ještě, co tu mám. To znamená, pravidla z té nový verze nepotřebujeme, teda z té původní verze nepotřebujeme. Já ani nevím, jestli jsou tady ty český. Já se ani nepamatuju. Jo, jsou tady ty český. Jo, takže já vlastně v téhle Kickstarter verzi mám ty český. Můžu to tam ještě dát. Tady potom mám destičky z Ghosts Pieces Expansion. A mám ještě tu jednu pro toho šestýho hráče, protože si tam přibyl jeden hráč a ze základní hry, ale ty nepotřebuju, ale když už je tady mám, tak si je tam dám. A vlastně jako víko použijem víko z původní hry. Tak, co nám zbylo, je teda pytlík na ty dílečky, ten je moc pěkný, ale ten už nepotřebujem, protože teď už máme Masterbox, který je takhle krásně zavřený a krásně už se to doplňuje Project L Masterbox, to znamená, není to tam jen tak pro srandu. Ten box je samozřejmě nevysypatelný, protože všechno je to zavřené v těch trejích a takhle vypadá momentálně ta nejlepší a asi nejspíš finální edice Projectu L, která doufám, že nějaký deluxe verzi se objeví i v retailu. Pokud ne, tak se to pokuste někde sehnat, protože minimálně ta jako bedna, do který se to všechno vměstní, je skvělá a Project L vypadá tady v tom mnohem líp. Škoda těch krásných designových krabiček, ze kterých prostě vlastně už nakonec jako ani nic nezbyde. Všechno se to tam vešlo krásně. Kromě teda toho mýho ambasador packu, který mám jeden navíc. A kromě toho bytlíku. Tak jo. Takže to by bylo asi všechno. Mám tu velký bordel, ale podařilo se mi představit to, co je v součástí toho nejnovějšího Kickstarteru od Boardcubátoru, který momentálně přišel tady minimálně mě a asi českým backroom. Takže
takhle nějak vypadá Master Box Project Elf, včetně novýho rozšíření. Pokud se vám to líbilo, dejte like, odběr, teď to znáte a uvidíme se někdy příště. Mějte se krásně. Čau, čau.